Kam dáme sklad? Spíš přemýšlím, my si to pak nechce stěhovat totiž. Dáme to k vodě. Dáme to k vodě. Tak. Tak. Jak tam je něco nastavený? Tam je nastavený úplně všechno. Kusy? Co je v kusách surovin? Jo. To tam dávej taky, prosím tebe. Takže takhle. Mohu být kočka, nemůžeš. Postaví doktor funkční kolonii? Možná. Třeba ještě postele. To vím, ne? Stavba? Co je tohle? Stříbro. Ježíš, odneste to rychle, než nám to sežere krysa. Stříbro, určitě žerou tady krysy stříbro. Tak, to je jedna věc. Druhá věc je stav... Ne, nábytek. Jo, my nemáme vyzkoumaný postele ani vlastně. Ty vole, to je to. Počkej, a já chci... začínám trošku... Jo, problém, že já se chci kouknout na to íčko tady, ale já se na to nemůžu kouknout, protože to nemůžu označit, že jo. Jo, nemám... Já se chci kouknout na to íčko jenom. Dobrá, no, to je zajímavé. Dá se nějak z něčeho získat... Akorát ze zvířat, že jo? Musíme lovit z nějaký zvířata. Z toho můžeme udělat látku, udělat spacáku. Takže lovíme nosorožce. Počkej, a potřebují, lovci potřebují střelnou, oni vlastně potřebují střelnou zbraň, co? Já myslel, že když jsou to takovýhle... Kde je vůbec lovec? Hongabe a Jeřábková. Nemá střelnou zbraň? A co je luk, prosím tě? Hele, lovec nemá střelnou zbraň, mi to psalo asi 80 hodin, co jsme hráli minulé RimWorld. OK? Absolutně nepodstatný. Dáme dveře. Tak. Dělej, Jeřábková, no to se flákáš, to je hrozný s tebou. Tak a tady budete pořádně makat, hele, budete pořádně makat, je vám to jasný. Asi si zatím vyrobíme jenom místo na spaní. Tak. Makejte. Alpaku, já vím, alpaky můžeme to. Zatím to uděláme takhle, alpaky ulovíme pak. Střechu nad hlavou uděláme. Sklidíme nějaký bobule, ať mají trošku to. Borax si nám to tady hezky sklidí, ty bobule. Já jsem nenastavil zbytek činností, co? Počkej, kdo nemá co moc na práci? Ty, tak ty budeš nosit. A ty nemáš vůbec nic na práci, takže budeš... Jeřábková bude nosič a uklízeč. Nosička a uklízečka. A... A ve výsledku vlastně nemusíš být ani lovec, když nemáš střelnou zbraň. Ti necháme na blízko, když jsi vlastně rváč, takže buď mi to bude hlásit, že nemá střelnou zbraň, nebo že nemá zbraň na blízko, protože rváč, rozhodni se, hro. To je jak tutoriál. To je jak tutoriál, když jsem měl všem kolonistům dát střelnou zbraň a jeden z těch kolonistů měl vlastnost, že nemohl, že byl pacifista nebo něco, že nemohl mít střelný zbraně, takže jsem ho nemohl vybavit. Takže tutoriál jak si skončil. To vypovídá vše o RimWorldu. Může se stát cokoliv. Hele, budete uklízet všichni, jo? Budete se střídat, tak. A nosit budete taky všichni, protože to má stejně úplně prioritu 0-0 nic, takže... Takže. Tak. Pokácejte mi pár věcí tady, děkuju. Mimochodem, jaký máte mezi sebou vztahy? Jeřábková, Snowbanka, tady Boraxise, mají dobrý vztahy. S bráchou mají taky, s Ghostem. Ticho, Číčo.
jsem myslel, že teda aspoň přeložej tohle z od té 19, co vyšla. Zase žerou. Jeřábková se fláká. Jeřábko, co děláš? Co děláš? Kde to je? Okay. Tady, dívá se. Ne, to vlastně můžu udělat u jednoho jenom, že jo. Musíte makat. Ne. Tady dáme cokoliv a tady dáme relaxaci, relaxaci. Takže takhle, bum, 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 bum. Nazdar bazar. Já vím, že tam je někdo noční sova, ale to mi je úplně, ale úplně jedno. Nazdar Norte, vítej! Čau. Dej manželům dvojmísto. Vidíš, to není špatný nápad. To není špatný nápad. Robert má taky dobrý nápady občas. Ne, podlahu, podlahu tam udělej. Podlahu nechci. Postavit kopy, to tam postav. Tohle chci zrušit. Počkej, jak rozebrat? Jí to Potřebuješ postele. Já vím, že potřebuji postele. Co je? Kazení potravin, mrazáky. Jo, mrazáky budu potřebovat vlastně, sakra. Jo, mrazák, vidíte to. V těch jeskyních by mohlo být docela chladněji, asi jo, ale ne úplně pod nulou. Počkej, já jsem to mohl udělat takhle. Vy budete spát tady a ty budeš spát tady, tak. Ale vlastně to nepotřebuji, když jich je pět, že jo. OK. Takže takhle. Takže takhle, to by mě zajímalo, kolik je tam to, kolik je tam chládek. Kam to dáme? Přemýšlím do budoucna, jak to budeme rozšířovat a zvětšovat a... Zatím to můžeme dát asi takhle. Kolik máme vůbec z dřeva? 286. Jo, dáme to takhle. Tak to můžeme zvětšovat teoreticky sem. Nebo i do té jeskyně. To by šlo. Tady je, není tady náhodou takový ten pasivní chladič? To víte, že je. Takže to uděláme takhle. Zkus to len z toho vytěžit. Tak. Postav vězení. Proč? Teďka budu stavit vězení. Tak. Jo, a máme vůbec nastaveného nějakého stavitele? Nemáme. Koukám, že Hongabe bude dělat všechno, asi evidentně. Takže jo. Ghost bude dělat všechno. Tak Ghost je stav. Hongabe, co děláš, Hongabe? Co ty můžeš dělat? Já si to zase nezapamatuju, kdo co může. Farmařit a lesník. Hele, budeme farmařit. Začneme hnedka farmařit. Zóny, pole. Hnedka tady uděláme nějaký políčko. Třeba 7x7. Tak, zasaď nám rejži, to bude rychlejc. Ta stavba mostu byla i minule ty možnosti, co? Postavíme hrad. No, stavba mostu to přišlo 19. Teďka tady není nic novýho v 1.0 v podstatě. Čau Ondro, nazdar. Jo, dobrý, dobrý. Dobře se teda. Nazdar Kubo, tej. Tak, ono by to chtělo ještě nějaký stavaře, tohle je pomalý ze začátku strašně. Tak Hongabe, když nebude mít co dělat. Ale Hongabe farmaří, no, tak má co dělat. Dřeva 197, někdo pojďte kácet, taky. Uh,
Chtělo by to... Pochodeň, ať nám to hnedka zhoří, že jo? A pelíšek samozřejmě taky nemůžeme, protože nemáme látku. Že bychom ulovili alpaku nějakou. A ten mrazák potřebujeme ještě. Čup, dostav to, sakra. Hurá, výborně. Tak, kolik je tam stupňů? Ještě nemá střechu hotovou. Tohle odneste. To hnedka rosto. Jak to funguje? Palivo. Pasivní chladič. Jak funguje pasivní chladič? Tradiční chladič, který nevyužívá elektřinu, ale funguje na bázi odpařování v... OK. Musí být pravidelně doplňován dřevem, není dostatečně účinný... Není dostatečně účinný na chlazení potravy. No tak tak děkuju, no. Fajn. Já mám takový pocit, že bude muset těžit asi tady víc do skály, co? Asi jo. Jo, vidíte to, postele bychom mohli nastavit. Kdo vlastně je s kým? Santy, ne? Boraxis a Jeřábková, OK. Takže, Boraxis a Jeřábková, šupky hubky do postýlky. A Santy, Hongabe a Ghost, tak. OK, ještě to chce podlahu, tady to se mi nelíbí, tohle stop. Tak, a tohle stop to chce odníst. On nemůže přinášet, sakra, vypuštění. Vypustíme zběsilů kapibaru. A Číča umí? Číča neumí nic. Tak jo. Když jich tam dám víc, tak to asi moc nepomůže, co? Uvidíme. Uvidíme. Jak to tady vytěžíme? Mě by zajímalo, jestli... Zkusíme to takhle. Darlon tady rozdává body, protože všichni se chtí ptát koule na to, co se s nima stane, ale nikdo nemá bodíky, protože spousta z vás je tady poprvé. Každopádně vítejte, je tady spousta lidí, 41 lidí, to je docela dost, jako. To je docela dost. Takže vítejte. Kamší, jako, oni se jdou toulat, jo. Není nic lepšího, než když je noc, kolik je, 22, to už je tma docela, tak se jít toulat džunglí a... In the jungle, mighty jungle, the lion sleeps tonight, že jo? Akorát tady jsou jenom alpaky, nosorožci. Jsou tady lvy vůbec v té hře? Co to je? To je nějaká masožravka. Vzácná obrovská květina, která se nachází hluboko ve vlhkých džunglích. Ty zvuky jsou super. Myslíš si, že obrovská květina bude krásná, ale ta to vypadá a páchne jako hnící maso. Pasivní chladič dá za optimálních okolností 15 stupňů. A je teda jedno, jestli jich tam dám 10 třeba. Ty kličky jsou dobrý akorát na jako konzervy, ale no tak. Ty chceš být micina. Tak jo, hele, Ježík bude micina. Kde je Číča? Pojď, Číčo, tak jo. Kde to je? Dá se to přejmenovat? Nedá? Může to... To bylo tady vždycky, ne? Se nedá přejmenovat, hele. Máš smůlu. Kapibara taky ne. Taky ne? What the hell? On to nejde kliknout. Ne? OK, nedá. Jo, je to jedno. Aha, takže tohle bude maximálně... Hele, 14, 13! Uhu! Jdeme dolů s teplotou. Dobře noc, jo.
A venku je větší zima než uvnitř. OK, co je tohle? Jo, počkej, to je naše číča. Tohle není naše číča. Je to naše číča. Počkej, my máme dvě číči. My máme číču a kocoura. Kolik máme zvířat, pro boha? Tak, jako příště si postavíme produkce. Tak, potřebujeme sporák na palivo a potřebujeme řeznický stůl. Tak. Budeme potřebovat i vědeckou místnost. Kterou si postavíme. Třeba zde. Tak. Když já mám rád ty venkovní. Tak. Ty chceš být kapibara, Roberte? No jo, ono to nejde, no ale... Ono to bohužel nejde. Přejmenovávat zvířátka. Bohužel. Tak nám svítá krásný nový den. Máme 12. prosinec, vůbec to tak nevypadá. No, venku je jenom 7 stupňů, takže... Jim je ziminka, ne asi? Co chtějí, co říkají? Potřeby. Mám hlad, nevzhledné prostředí, rušený spánek, jedl na zemi, no rušený spánek, ještě když tady boraxi s řápkovou... Tak to je těžký, že jo? Tak, co ještě můžeme? Co ještě můžeme dělat? Protože my potřebujeme tohle z toho určitě. Jo, to je ocel. Aha, to je bomba. Takže potřebujeme tohle z toho. Jasně, něco natěžte. A potřebujeme... Energii nemůžeme vůbec žádnou. To je paráda. Místo pro stavbu... Že bych dopředu už postavil hroby? Relaxace. Hrací deska z Uruguaye? Nebo... Z Uru, aha, tak nic. Já jsem si říkal, kruh na kameny. Tak si tady házejte kameny třeba, to je jedno. A vesmírná loď, to nám asi netrápí. To mě nikdy nějak jako nezajímalo, vesmírná loď a tyhle ty... Počkej, zabezpečení. Furt to stojí ocel. Dřevo. Pytle s pískem furt stojí ocel, to je takové... Máte bobule, přestaňte žrat pemikan. Hele, my budeme asi fádní ubytovna. Tak jdi nám, ty nevděčná jeřábková, stará jeřábková. Ona je mladá, ne? Nebo kolik je vlastně? To je ta 24 letá? Jo, mladá jeřábková. Mladá jeřábková tady bude kibicovat. Kde to je? Do prkínka a podlahy. Furt myslím. Nemáme na skladě už. Ajajaj. Tak jo, no. Zrušili Bčko na pokáce, tak musíme takhle. Zvířata přejmenovat ve zdraví nebo výcviku. Číča. Zdraví. Leda tady, že by? Ne, to skočím na ní. O, Hongabe má pouto tady ke kapibaře. Nejde, já nevím, nejde. Prostě... Co je tohle? Nevím. Drbná jeřábková, přesně. Santy, to by to trvá nějak dlouho. Tak, ještě nazbírejte bobule, nějak nám dochází tady příkazy sklidit. Uděláme si želví polívku, ne? Tak, jo, a mimochodem tady bychom teda mohli zatím vzat zónu, tak... Číčo blbá. Ne, Číčo, to je moje bobule. Zakázat vše a syrové potraviny, hotové pokrmy,
seno tam nechci, pemikan tam dejte, granule třeba taky, čokoládu též. Povolit hnící čerstvé, nevím, tak. Hezky to zametí, řápková, výborně. Kolik je to ocele? 37, výborně, to nám bude stačit. Tím teda pod zvětrávání předmětů. Předměty ponechané venku budou pomalu zvětrávat, jestli chceš uchovávat předměty, dej pod zastřešenou místnost. Jo, vytvoříme skladiště, jasně. Což je super, protože jsem tady vytvořil hnedka vedle vody, takže to tam nebudu moc postavit, že, tu zeď. Jo, ale tady bych teda mohl zrušit v tom případě potraviny. Seno tam nech. Tak, zbytek odneste. Dobrá. Hele, pojďme zkusit tady ulovit tuhle tu srandu. Alpaku jednu. Jo, tady to je, vidíš to. A s těma vykřičníkama se můžeš uklidit, bramboroide, jo, děkuju pěkně. Tady nepotřebuju. Takže, kdo to chtěl být? Ježík chtěl být kapibarou. Ježík bude kapibara. Naši bývalí kolonisté budou zvířata. Kolonisté se reinkarnovali ve zvířata. A nedávala ti žena už večerku náhodou, nemáš už po večerníčku. A podlahy, tak bum. Jo, ty lovíš, aha, já myslím, že se snažíš zasáhnout, já nevím, nebe nebo něco. A ty věčný pointy nejsou jako spam? Ne. Za chvilku jo, už aby to bylo. Tak to by se jedna kočička měla jmenovat Eleanor. No. Našeho zvěrolékaře Roberta musíme pojmenovat. To je jasný. Je to bylo ve výcviku? Ve výcviku. Takže kocor bude Robert. A on mám takový pocit, nechtěl on svádět Eleanor? Já mám takový pocit, že jo? Ne, nechtěl svádět Eleanor? Já myslím, že jo. Když tam byla Eleanor, tak ji chtěl svádět. Tak jo. A dobrá, máme výzkum. Což znamená, že budeme zkoumat kakao. Hnedka dáme vaření piva a budeme hnedka vařit. Koberce. Budeme místní výrobci koberců. Nejlepší koberce v celém okolí. Nový kmen. Koberce, na které si lehnete. Komplexní nábytek by to chtělo. Děkuji vám pěkně. Tak. Bobule tam přednosli a pemikan ne, protože už žádný pemikan nemáme. Takže výborně. On furt loví nebo už dolovil? Alpaka je mrtvá. Ale nikomu se za ní nechce jít. Tohle taky nedokončili. Santi nemá co dělat, protože je horník nosič. Santi, mohl bys jako třeba přenést tu mrtvolu? Ne. Mám já nastavenou mrtvolu? Tady nejsou nastavený mrtvoly. Nedá se nastavit mrtvoly. Ty jsi chtěl být kočka Ježíku, jsi kapibara. To je lepší než kočka. Kdybys byl kočka, musel bys to dělat s Eleanor. To je jenom maso.
To je zajímavé, že tady se to musíš jenom nastavovat, přitom předtím to bylo automaticky. Mrtvoly, no tady zvířecí, ok, dobrá, výborně, zvířecí. Tady nastavte zvířecí a tady zvířecí nenastavte. No, děkuji vám pěkně, nashledanou. Tak, už jde pro to, jde šikovný ghost. Hele, ty jsi tady pod mě, kamaráde. Na to vůbec nevidíš, na ten výzkum. Nevíš vůbec, co zkoumáš, ale. Vůbec nevíš, co zkoumáš. A aby se jim tady líbilo na té jejich nový ubytovně, tak dostanou... Jo, já potřebuji ocel na tohle. Okej. Vytěžíme. Santy vlastně těžař, tak on nemá co dělat, tak bude těžit. Moc dobré tlačítko divoká zvířata. Ano, já vím, že je moc dobré a mně se nelíbí v té hře totiž. To je to, co jsem kritizoval posledních několik streamů. Což mnozí ví, že jsem to tlačítko kritizoval. Přijde mi absolutně zbytečný a nesmyslný. Tak, a tady není určitě nastaveno. Co? Zpracování tvora. Tak, a... Navždy. Navždy zpracovávej tvory. Santy nám bude těžit. Už je zase noc. Fakt, proč? Proč? Protože jak můžeš mít seznam zvířat, jak můžou mít tyhle kolonisti, tahle ta pětice, tyhle z těch lidí, kteří mají na sobě hadry, který sotva drží, jak můžou mít takovýhle seznam všeho, co se na tomhle s tom obrovským prostoru myhne. To nedává smysl, to je prostě nelogický. To má jako nějaký radar, který tady snímá veškerou živočišnou formu, která se tady myhne, to je prostě nesmysl. Je prostě součástí, já nevím, mně přišlo, že součástí té hry bylo to, že prostě hledáš, že hledáš, jak ten kolonista by hledal, kde se co nachází, že jo. A samozřejmě byly na to finty, jakože se nejlíp hledalo v noci, protože vidíš ty zetka aspoň, že slyšíš je spát. Nebo vidíš je spát, jakože vidíš, ale slyšíš. Ale prostě mít tady, jako mám seznam a OK, klik. Nechci. Pryč s tlačítkem. To byl jeden z nesmyslných přídavků. Pak dodrbali činnosti. To taky trvalo dlouho, než se to spravilo. A co ještě? Ještě něco dodrbali. Ten výzkum dodrbali. A pár věcí dodrbali. Tak, těžte. A já budu muset postavit asi tady kolem skladiště. Samozřejmě jsem to tady blbě postavil, že? Takže budeme muset upravovat zóny zase. Odstranit oplasti. Bude stačit takhle? Bude asi stačit. Jo, ono to tak... Počkej, ono to není... Aha, ono to tam stejně nejde jako vůbec postavit. Jo, já to můžu postavit přímo na tom. OK. Dobrá, přestěhujeme skladiště. A jak to tady uděláme? Tady budou chodby. Tady bude chodba. Nebo to kam to budeme prodlužovat? Dolů to budeme prodlužovat. OK, takže takhle. A skladiště. Z toho můžeme udělat skládku. Skládku, kde uděláme skládku vůbec? Nevím, ještě nebudeme dělat skládku. To zase nemusím, já už ho vidím. Tady, kopírovat nastavení. Vložit nastavení, děkuji. A smazat, děkuji. Tak. Hazej ty šutry, Jeřábková a Ghost. Počkej, vy jste spolu? Nebo nejste spolu? Já si furt nepamatuju, kde je s kým. Rival, Hongabe je rival. A sakra. Hongabe je rival.
Do kolika bude stream? A je jako vždy do 9. Santi si tady... Proč je Honga B? Honga B je ona, že jo, vlastně, ne? Honga B ona? Honga B ona, a kdo má tu Missandry? A ten nemá misogeny, ona? Ne, ona jenom nebude. A ona má Missandry, OK. Proto jsou rivalové? Ghoste! Ne, že si něco uděláte. Eleanor lovingly nuzzled Honga B. No fuj, s kočkou. Dobrá. Příště jim začneme asi vytvářet jejich vlastní ložnice. My máme maso, který se zkazí za 1,8 dne. Takže to bude sranda. Kočka je prostě lepší než kapibara. Myslím tě, kapibara je kočka Jižní Ameriky. To ví přece každý, že jo? Ale vám bude stačit prostý jídlo. Asi, že jo? Počkej, což je nepotřeba na prostý jídlo? Tam jenom... Z jedné suroviny, okej. Provádět do kusů 10, uděláme to takhle zatím. Tak. Postav tam židle výzkumně, abych mohl sednout k práci. Budeš stát u toho. Žádný sezení, lenoši. Tak. Máme bobulí. 65. A bobule docela vydrží dlouho, to je fajn. Pojďme sbírat bobule. Půjdeme na lov. Půjdeme na lov bobulí. Potřebuješ obranu. OK. Už tu nějakou dobu jsi, určitě bys zahlen brzy. Tě mohou začít napadat piráti, měl bys připravit obranu, jako jsou pytle s pískem, nebo pasti. Fuck. OK. Já to zapomínám. Zapomínám, že... si nehrajeme jen tak, jakože. Dobrá. Máme nějakou ocel. Největší žijící hlodavec, jejich přirozeným prostředím jsou tropické a teplé kraje Jižní Ameriky, východně od Ant, vždy blízko vody. Postav stůl. Postav židle, postav tamto, postav tohleto. V klidu, všechno bude. Tady hra obranu, vy židle, vy stůl. Kde to je? Zabezpečení. Furt mám zafixováno, že to je jako obrana a ono to je zabezpečení. Tady budeme chránit náš kruh na házení kamenů. A to vlastně funguje takhle. Tady se postaví a budou střílet s lukama. Já chci dělat obranu, když mám tykve, nebo ikve, nebo jak se to jmenuje a to je všechno. Ach jo, dobrá, takže to je tohle a tady uděláme novou, a zatím to neuděláme, zatím to je zbytečný asi, ten nový stůl, jasně, my jsme úplně nejvíc prachatý vidláci tady, budeme stavět stůl ze stříbra, Příkazy, pokácet. Nazdar Mega Housenko, vítej. Tak, to uvařili něco. Ty si tady zase házej šutry, ty dva. Nebo ty dvě. No, si holky rozumějí nějak. Budeme lovit další tu alpaku. Aspoň nebude muset šít kožichy, to je docela taky dobrá výhoda. Honga B, běž lovit. Boraxis a jeřábková se nudí. Co oni dělají?
Boraxis je farmář, lesník. OK. Hele, lesníků. Oni jsou oba lesníci, mám takový pocit, že jo. Pojďte lesničit. A pojďte možná pěstovat asi taky ještě furt něco, že jo. Pole. Pojďme to pěstovat sem, protože... Pojďme pěstovat brambory. A... Kukuřici.